číslo sem ke mně. Zvířátka, tak kdo byl v zoo? Kdo si udělal teďkon výlet o prázdninách do zoo? Potřebuju. Dávám vám 2 minuty. 2 minuty na to, abych slyšela nějakého výherce. Takže 3, 2, 1. Jedem, začínají 2 minuty a chci vás mít tady ve studiu. 500 korun, jsou tu. Jsou tu, tak pojďte do toho. Jaké zvířátko? Kdo bude první výherce? Jedno zvíře. Jaké to je? Jaké to bude? 500 korun čeká, já čekám. Tady na tabuli už chci zapsat to první výherní slovíčko. Dejte si kafčo, ať se proberete, kafe, čaj nebo něco dobrého k snídani, ať máte příjemnější den a hlavně, ať jste v pohodě na to, abyste vyhráli 500 korun. Takže koukejte se mnou, je tam tabulka, jsou tam všechna možná písmenka, dá se složit strašně moc zvířátek. Jestli jste byli v zoo, třeba nějaké zajímavé, které není tak typické, nebo třeba ani nevíme, jak vypadá. Chci ho tady slyšet. Tak kdo to bude? Kdo ví, kdo chce 500 korun? Čas nám běží. Only 1 minuta. Teď tady máme poslední minutu a já chci slyšet jedno zvíře. Tak kdo má nějakou farmu, nějakou zoo navštívil, jestli viděl velké zvíře, malé zvířátko, třeba je to hmyz, nějaký hmyz, který vám poletuje doma, třeba tam najdete, je to možný, jakékoliv zvíře. Hledejte, soustřeďte se, je mi úplně jedno, které zvíře napadlo právě vás. Třeba vás zrovna obtěžuje nějaký zvířátko doma. Tak nějaký mazlíček. Máte doma nějakýho mazlíčka? Všichni určitě mají doma mazlíčky. Tak jakýho jste našli tady na té tabuli? Co to bude? Jsem sama zvědavá, protože těchto 500 korun budu muset už někomu předat. Tak kde vás mám? Kde je problém? Doufám, že není žádný problém, že jste navnaděni, že všichni víte, chcete hrát. Protože kdo nehraje, dneska bohužel nezvítězí. Já jsem tady dnes chvíli, je to chvilička, uteče to jako voda, tak přidejte trošku, nastartujte se, ať jsme tady společně, ať vyděláte co nejvíc peněz, ať trhneme rekordy. Tak. Hodiny odbyly, nikoho neslyším. Kde je problém? Víte co? Já vám dám teď v tuto chvíli 700 korun. 700 korun pro toho. 700 tu nemám, nemám tu 200, ale máte 700. Já si pak najdu 700 korun, ten, kdo zjistí jedno jediné zvířátko. Tak koukejte, mám to tady. Stovka, další stovka. Jsou tu ty prachy. 700 korun mám tady v tuto chvíli. Takže jedno zvíře. Kdo mi zavolá? Není to nic těžkého, je to úplně jednoduché. Nečekám na žádné zvíře, který bych měla zavřený v obálce. Chci jakékoliv. Jakékoliv. Potřebuju tady mít spousty výherců. 15, 20 výherců, když tady budu mít napsáno, budu nejšťastnější. Takže 700 korun. Kdo je chce, tady má šanci. Jedno zvíře. Neříkejte mi, že jste nenavštívili zoo. Určitě všichni byli v zoo, třeba v Praze nebo v Plzni. Nebo kde ještě máme všude možně zoo. V Liberci jste mohli vidět zajímavá zvířata. Tak které se dá najít na té tabuli? Nevěřím, že to nevíte. Nevěřím tomu. 906 70 44 44, to je to číslo, kde uslyšíte soutěžní otázku. Nikdo vás nepřekvapí, je to hudební kvíz, takže ty otázky jsou ohledně hudby. Máte je pode mnou, běží to tam, tak si je přečtěte. Buďte nejrychlejší, buďte tady se mnou. Opravdu, dneska to uteče, já se tady ani nenadechnu a už zmizím. A zmizí i peníze. 700 korun. Jedna jediná odpověď. Tady to máte. Zkuste to, musíte se snažit, musíte přemýšlet, musíte hledat. Tak co to bude? Jaké zvíře? Nějaký hmyz třeba bych tam našla. Nebudu vám radit, nebudu nikomu radit, máte doma určitě mazlíčka, většina má mazlíčky, který se tam dají najít. Takže už chci psát, tady mám připraveno fixu, držím ji,
Tady budu mít prvního výherce. Kde vás mám, kde je problém? 700 korun držím právě pro vás. Pro každého, kdo se chce dneska účastnit, protože máme spousty správných odpovědí. Je jich tam plno těch zvířátek, čeština je nádherný, rozmanitý jazyk, takže najdeme z těchto písmen strašně moc zvířat. Není problém. Tak kdo ví první? Chci prvního vítěze. 700. Kdo bude nejrychlejší teď tady se mnou? Dostane 700 korun. Wow, to bude štěstí, to bude radost dneska. Já myslím, že se všichni zaradujete u televize, protože 700 korun se hodí. Příjemný týden budete mít. Takže kdo to bude? Čekám. Hledejte jedno zvířátko. Co to bude? Jedno jediné zvíře. Nic víc. Nic víc nechci, stačí mi opravdu jakékoliv. Není to dneska nic složitýho, nemám schovaný nic v obálce, že by jsem čekala jenom na jedno. Nečekám. Mě zajímá jakékoliv zvířátko, které vás napadne. Tak pojďte do toho, ať už můžu psát. Tady to mám připraveno. Tady to čeká na vás. Kdo to bude? Vytáčejte 906 70 44 44, máte jedinečnou šanci, jedinečnou chvíli, opravdu tato soutěž je strašně rychlá, to je fofr, to uteče hned, takže zpříjemněte si ráno a vyhrajte 700 korun. Potřebujeme je všichni, tyto peníze se na ulici nikde neválí, nikde je nenajdete. Možná, no ani vám je nikdo nedá jen tak. Možná babička, dědeček, že ještě rozdávají, ale... Myslím, že jen tak 700 korun nedostanete. Začínala škola včera, všichni potřebujeme třeba věci do školy nebo pro děti nakoupit věci do školy. Tak si vydělejte 700 za jedno zvířátko. Není žádný problém, doufám, že není. Čekají vás ještě soutěžní otázky na telefonu, ty jsou pode mnou na liště, můžete si je přečíst, nikdo vás nijak nepřekvapí. Opravdu ne, nebudeme tady si hrát na překvápka, takže můžete být připraveni jak na otázku, tak jste připraveni i na to zvířátko, které tady uslyším. Kolik jste jich našli právě vy? Hledejte. Mně stačí jedno, tady slyšet na telefonu, halo, halo, řeknete mi jedno zvíře, já řeknu, hurá, máte 700. Takže žádný problém v tom není, jenom hledat. Věřte tomu, že když se na to podíváte, tak těch zvířat, tam jich je spousty. Taky jsem se dívala, zkoušela jsem, hledala jsem nějaké zvíře, našla jsem. Takže ostřel v bytě okamžitě, jak vidíte zvířátko, tak vytáčejte. Jedeme live, jsme tady živě, takže čekám jenom na vás. Tabuli nepopsanou, kde je první vítěz? Kde mám prvního? Kdo chce 700? Už žádných 500, máme tady rovnou 700, tak to na začátek. Takže zvíře, dokud můžete použít jakékoliv, pak už tady ty zvířátka budou napsaná a nebudete se moc opakovat. Krásný dobrý den, kdo volá? Tady Roland. Ano, poprosím, jedno pes. Zvíře. Ještě jednou. Pes. Výborný, gratuluju. 700 korun je pro vás, užijte si to, zpříjemněte si den. Já to tady napíšu. Takže výborný, vidím, že vás to baví, že vám to jde. Píšeme pes. Tak to je ten domácí mazlíček. Pes je tady. No, a jaké další zvíře? Jaké další? Pejska už tam máme, takže teď zapomeňte na psy a jdeme do dalšího zvířátka. 700. Čeká to tu. Čeká to tady. Já mám radost, že hrajete, že vás napadly zvířata i takto po ránu. Tak, další zvíře a už nemůžeme používat psa. Jaké další tam vidíte? Pojďte do toho, protože v tuto chvíli mám ještě větší nabídku. 1000 korun. Dvě krásné pětistovky jsou tu. Takže jedno zvíře, ale ne pes. To už nesmíte říkat, to už neopakujte. Takže jedno další zvířátko, kromě pejska. Co to bude? Tady máte tabulku. 1000 korun. Čeká na vás další zvíře za 1000 korun. Takže kdo bude další výherce, ať volá 906 70 44 44. Jediný správný číslo. Otázku uslyšíte, běží pod náma na liště, takže nemusíte se ničeho bát, nic vás nepřekvapí. Kdo to chce? 1000 korun. Krásný dobrý den, kdo volá?
Martina, dobrý den. Dobrý den, poprosím jedno zvířátko. Srna. Srna, gratuluju, perfektní, 1000 korun pro vás. Gratuluju vám a píšu srnu. Takže máme srnku, určitě jste tu zoo navštívili. Srna. Je tady. Je tu srna. Pes a srna vyřešeno. Jaké další zvíře tam vidíte? Pojďte do toho. Mám tady peníze, vidíte, výherci jsou. Já všem gratuluji ještě jednou. K tomu všemu máte Music Jet zdarma na jeden měsíc, takže neváhejte. 1000 korun. Kdo vidí další zvíře? Kdo navštívil zoo? Viděl spousty zvířat, já jsem tam byla zrovna nedávno, 14 dní zpátky. Tam je takových zvířátek, která se dají najít tady na té tabuli. Není to problém. Třeba se zeptejte malých prcků, který vám běhají doma, ty vám tam najdou takových zvířat, jestli už umí číst, nebo jim řekněte ty písmenka, oni si s tím poradí, oni to složí určitě za vás. Takže kdo chce 1000 korun, kdo si chce užívat, kdo si chce odpočinout ještě tento týden nebo zajít někam na večeři, na oběd, má šanci, má to tady. Pojďte do toho. Čekám. Vidíte, pes, srna. Co bude dalšího? Jaké další zvíře? Já čekám, nemáme tolik času, pospěšte si, opravdu nastartujte se, dejte si kavčo, tady to odběhne takovým fofrem, že se nestihnete ani divit, ani já se nestihnu divit, mám tu 1000 korun, čekám 906, 70, 44, 44, hledejte zvíře, další zvířátko, tak co to bude, kdo ví, kdo to zná, kdo zná všechna zvířata? Nemusí znát všechna. Psa, srna, je to tady. Zatím je to stále jednoduché. Vidíte, že jsou použitá jenom 2 zvířata. Až jich tu bude víc, už nebudete mít takovou šanci. Už to bude problém. Už s problémem budeme hledat. Takže věřte tomu, třeba tady za chvíli bude už 10 odpovědí a nebudete si vědět rady. Mám tu 1000 korun. Teď jednoduchá soutěž. Hledáme další zvíře. Co to bude? Kdo ví, čekám. Čekám tady na ně. Teda 1000 korun za jednu odpověď. Kdo by to nechtěl? Vidíte, že to jde. Jde to snadno. Stačilo jedno slovíčko. Pes, srna. Všichni vyhráli. Klidně můžete se opakovat. Můžete volat několikrát. Není problém. Můžu tu slyšet stejného výherce. Takže 1000 korun je tady připraveno. Neslyším, nikoho neslyším. Kde je problém? 906, 70, 44, 44. Buďte nejrychlejší. Rychle odpovězte na ty otázky, které běží pod náma na liště. To vás upozorňuju, ať nejste zaskočeni, pak vám zavolají. Už nebude problém, čekejte telefon. A jsme tady společně. Krásný dobrý den, poprosím vaši odpověď. Tak já zkusím prase. Prase. Je to tam, prase, ne? Krásné zvířátko. Takže máme tu i prasátko. Píšu. Prase. A prase si vyhrálo 1000, takže gratuluju, 1000 korun si užijte, prase tam je, takže máme pes, srna, prase. Tak zatím taková rozdílná zvířátka, no ani ne, srnka, prasátka spolu v lese, řáděj, takže další zvíře, třeba co máme tady v českých lesích, co tam pobíhá, nebo co nás obtěžuje někde doma. Co bude další? Teď v tuto chvíli přidám ještě další peníze. 1000 korun, 200. Mám je tu. Mám je tady pro vás. Tyto nádherné peníze. Takže kdo chce 1200? Kdo to chce? Jedno jediné zvíře. Vím, bude to stále těžší. Stále těžší a těžší, takže nenechte si ujít tu šanci, kdy to zvířátko vidíte a můžete ho použít, protože ty, která tady mám napsaná, už používat nemůžeme. Tak jdeme do toho. Tady máte tabulku. Písmenka, z těch písmenek složíte jedno zvířátko, které jste třeba viděli nedávno v zoo nebo v lese. 3 výherce už máme. Kdo bude čtvrtý? Kdo bude další? 1200. Máme pes, srna, prase. To už máme. Potřebuju další.
Já si myslím, že ještě máme spousty dalších zvířátek. Všichni to víte. Jestli to zvíře bude nějaké velké, malé zvíře, domácí mazlíček, pohybuje se někde v domácnosti, v lese, co myslíte? Co to bude? Nějaké obří zvíře. Napadlo vás? Nebo malinký, malinký, něco, co pobíhá někde, skoro to není vidět. Poletuje. Přemýšlejte nad vším. Jestli to zvířátko bude lítat, bude veliký, malý, je to jedno, cokoliv najdete, můžete použít. Mě zajímá každé zvíře. Musíte to zkusit. Zkuste to. Jestli to žije třeba na stromech, nebo v noře, kde? To nechám na vás. Máte za to 1200 v tuto chvíli. Pojďte do toho. Za jakoukoliv odpověď, jakékoliv zvíře, si odnesete 1200. Takže jediné, co pro to udělat, 906 70 44 44, to je telefon, na kterém vás čekám. A mám tady nádherný peníze. Kdo je chce? Kdo to ví, jaký zvíře? Mě samotnou zajímá, co vás napadlo dalšího. Co to asi bude? Samozřejmě první nápad, pes, to jsem i počítala. Většina z nás pejsky má doma. Srna, tak ta nám pobíhá po lese. Prasátko taky. Tak co dalšího? Jestli to bude nějaký exotický zvíře, něco, co nemáme v Čechách, nebo právě z našich českých zemí, co nám tady pobíhá v lese. Co tam ještě najdete? Co se nám kde objevilo za zvíře? Tak tady máte šanci. Nemusíte teď chodit do zoo, ty zvířata znáte. Zatím máme vyplýtvaná jen 3. Ještě máte velkou šanci. Proto nabízíme 1200 korun za každé zvířátko. Nemusíte se opravdu bát, že bych řekla, ne, tohle zvíře se mi tady nehodí, to se mi nelíbí. Vůbec ne. Mně se líbí jakékoliv zvíře, třeba hmyz. Třeba i hmyz můžete použít. Tak co? Kdo to ví? Upozorňuji vás neustále, když vytočíte 906 70 44 44, dozvíte se tam jednu jedinou otázku. Ty otázky běží pod náma na liště, nemusíte se ničeho bát, jiná tam nebude. Rychle odpovězte, buďte nejrychlejší a už vám budou volat zpátky. Takže každému nejrychlejšímu voláme a 1200 čeká. Tak kdo chce tyto peníze, kdo si chce zpříjemnit úterý, tak to po ránu. Doufám, že jste všichni v pohodě, že máte příjemný den, příjemné ráno, že začínáte u kávy, ještě nemusíte třeba do práce, nebo vás práce teprve čeká. Tak si to zlepšete si tento den, zas tak hezky není venku, na žádný super užívání, po vencích to nebude. No, tak třeba můžete zajít pak se schovat někam do restaurace, do nějakého klubu, nebo si jít užívat lázně. Třeba. Máte na to 1200 korun, které nemusíte tvrdě vydělávat. Nic nemusíte dělat. Opravdu jen zvednout telefon a najít jedno zvířátko, které jsem tady ještě neslyšela. Zopakujeme si pes, srna, prase, to víme. To už jsem slyšela, to nemůžete zopakovat. No ale tam je spoustu jiných zvířátek. Opravdu je tam nespočet. 1200 korun. Tady mám. Pojďte do toho. Kde vás mám? Je to jednoduchý. Opravdu. Jedno zvíře. Kde je problém? Pojďte do toho. Máme tady jedinečnou šanci. Já pak hned zvíře napíšu. Nebudete se opakovat. Ty zvířata vidíte. Nemusíte se ničeho bát. Tady hledáte. Je jich tam ještě spousty, nemám jenom jedno v obálce, je tady spousta zvířat a všechny můžete použít. Úplně všechno. Nečekám na jedno přesné zvíře, který bych nechala vám hádat, mně opravdu stačí jakékoliv. 906 70 44 44, to je správný číslo. Tak kdo to chce, kde vás mám? Čekám tady sama, nikoho neslyším. Tady mám napsaná zvířata, psa, srnu, prase. Jsem sama zvědavá, tady si uděláme takovou zoo. Bych mohla říkat, že jakékoliv zvíře řeknete, tak vám tady ukážu třeba na obrázku, nebo že bychom si tady přivedli živá zvířátka. To ne. To nejde, ale 1200 korun mám tady. Tak pojďte do toho. Kdo je chce? No,
že byste nevěděli. Krásný dobrý den, kdo volá? Dobrý den, Veronika. Dobrý den, Veroniko, poprosím správnou odpověď. Beran. Beran. Je to tam? Výborný, 1200 korun pro vás za Berana. Takže Beran. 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 Úžasné zvířátko. Takže Berana tu máme, no vidíte. Třeba ještě nějaké zvíře ze znamení. Nenapadlo vás ještě nějaké? No, je jich tam nespočet. Tak přemýšlejte, co tam ještě za zvířátka. Berana máme, prase máme, srnu máme, psa máme. No už vás napadly i zvířátka, které já jsem tady před pořadem ani nevymyslela. Ani mě nenapadly. Takže já myslím, že jich tam teda je opravdu hodně. Tolik zvířat. Schválně mi klidně řekněte, že jste jich našli ještě dalších 20. Mě by to zajímalo. Takže pokračujeme, já mám peníze v ruce a mám psa, srnu, prase, beran. Takže tady máte tabulku, další zvíře, ty to nepoužíváte, potřebuji další. 906, 70, 44, 44, jediný správný číslo v tuto chvíli. Věřte tomu, tady to uteče strašnou rychlostí. Vemte si, 4 vítěze už máme, doufám, že jich budeme mít třeba 15 nebo 20. Mně je to úplně jedno, čím víc, tím líp. Takže, kdo to chce? Kdo chce 1200 za jednu jedinou odpověď? Nic těžkého. Tak, zamyslete se, co všechno jste viděli poslední dobou za zvířátko. Jestli v zoo nějaké exotické, nějaký obří zvíře, velkých rozměrů, větší než lidi, nebo třeba něco malinkýho, roztomilýho, jaký máme všechno zvířátka, nebo něco, čeho se bojíte. Jakýkoliv zvíře. Každá odpověď je výherní, když je to zvíře. Když mi řeknete správné zvířátko. Tak co vás napadá? Vyberte si to, co se vám třeba líbí za zvíře. Kdo to chce? Kdo chce 1200 korun, má teď jedinou šanci. Já jsem tady opravdu dneska chviličku. Nebudeme tady věčně, peníze se nerozdávají věčně. Tak si to zlepšete, máme úterý ráno, ještě jsme na začátku týdne. Tak ať je příjemnější, ať to uteče do víkendu a máte šanci. Neříkejte mi pes, srna, prase ani beran. To už ne, to už řekli před vámi, to jsou vítězové. Něco jiného, něco nového. Jaké nové slovíčko, nové, jaké zvířátko vás napadlo? Tak kdo to zná? Co máte doma? Co máte ještě doma za zvíře, které se dá složit? Musíte přemýšlet, ale musíte být opravdu rychlí. Času není na zbyt. Bohužel. Možná někdo řekne právě to vaše zvíře a vy budete mít smůlu. Nebo budete muset hledat něco jiného. Tak buďte první, buďte první, buďte tady se mnou. Vyhrajte to vy. Jedinečná šance. Kdo chce být vítězem? 1200 korun. Vítěz? Nikoho neslyším, zatím nikoho neslyším, ale čekám. Pátý vítěz. Pátý vítěz bude tady se mnou ve studiu. Doufám, že už brzy. Stačí 906, 70, 44, 44. To vytočíte, tam budete mít jednoduchou otázku, ty jsou pod námi na liště. Rychle odpovíte a už volají vám. Už nemusíte vy nikam volat. Tak co? Kdo to bude? 1200 čeká. Jaké zvíře? Bude to nějaké velké, malinké? Co vás napadlo? Mně by napadlo nějaké velké třeba. Krásné dobré ráno, kdo volá? Dobré ráno, tady Jiřina. Dobré ráno, Jiřino, poprosím správnou odpověď. Krab. Krab. Krab, je to tam, perfektní, 1200 korun pro vás, pro Jiřinku posíláme. A píšu kraba, krab je tu. Krab, ano. Takže další zvíře, kde je problém? 906, 70, 44, 44, jak vidíte, hrajete perfektně, máme 5 vítězů a v ruce 1200 korun. Takže zopakuji, co už nechci slyšet. Pes, srna, prase, beran, krab. No, v tuto chvíli
udělám vám ještě větší radost. Zahodím toto a beru si 500 dalších 1500 korun. 1500. No, kdo je chce? Kdo chce 1500 za jednu jedinou odpověď? Čekám na vás, věřím, že ještě něco najdete. Přemýšlejte, soustřeďte se. Jakékoliv zvířátko. 1500 přesně pro vás. Bude to těžší a těžší. Opravdu teď využijte této šance. Máte jedinečnou šanci, ještě to není tak těžké, máte použitých 5 zvířat. Bude to těžší. Kdo chce zvítězit teď? 1500 korun. Kdo mi řekne tu přesnou správnou odpověď? Jakékoliv zvíře. Jestli je v lese, na poušti, v moři, v našich nějakých rybničcích. Tak co to bude? Podívejte se tady, máme tu pes, srna, prase, beran, krab. 5 vítězů už vyhráli, už mají své peníze. Kdo chce mít také penízky doma, kdo chce být součást této hry, kdo si chce užít něco navíc? Honem, honem, opravdu bude to tady hodně rychlé dneska. Já doufám, že najdeme ještě spousty zvířat, že třeba vyplácáme veškeré možnosti. Tak co to bude? 960 44 44. Čekám na jakékoliv zvířátko, které složíte tady z té tabulky. Nic víc po vás nechci, nemám tady žádný chyták, nemám ani v obálce jedno jediné, na které bych čekala, takže nemusíte zkoušet hádat. Přesně jak vás napadne nějaké zvíře, tak to je správná odpověď. Jenom nepoužívejte pes, srna, prase, beran a krab. To už řekli vítězové před vámi, nevadí. Stále je to jednoduché, stále to jde, stále se dají najít zvířata. 1500, 1500 korun. Je to tu obrovská výhra za jednu jedinou odpověď. Tak co to bude? Už mám 5 vítězů, kdo bude šestý? Kdo chce být dalším? Vím, že je to trošku těžší, že už před vámi byly řečeny další zvířátka, ale tam jich je tolik. 15, 20 zvířat třeba najdete. Kdo je ví? Potřebuju rozdávat další peníze. Já tady nechci čekat, jenom koukat. Můžeme klidně dát jinou hru, když nebudete hrát. Budete mít smůlu a nezahrajete si už o toto jednoduché. Tady máte zvířátka. Her je spousty, doufám ale, že si tohle nenecháte ujít. Musíte ale hrát, jinak mi přijde pokyn, že konec, že nevíte a budu mít smůlu. Vy budete mít smůlu. Takže zvířata hledáme stále určitě nějaké a víte, může to být klidně hmyz, nějaké obří zvíře, malé zvířátko nebo nějaký mazlíček. Co vás napadlo? Za 1500 korun. Zvířata známe už odmala, všichni chodíme po zoo, po lesích. Domů si kupujeme v tuto dobu strašně zvířátek, už to nejsou jenom třeba psi. Už to nejsou jen psi. Tak co vás napadlo? 906 70 44 44. To je to číslo správné. Vytočte, řekněte správnou odpověď. Běží to pod vámi na liště. Co to bude? Pak už volají vám 1500. Tady jsou. Jsou tu. 5 výherců jsme měli. Kdo bude šestý? Najděte jedno zvíře. Jedno jediné. Pes, srna, prase, beran, krab. To řekli před vámi šťastní výherci. Jaký je váš tip? Nemusíte hledat jedno jediné zvíře. Můžete použít jakékoliv tady z těch písmenek. Kolik písmen použijete, to je úplně jedno.
tady je mám napsaná ty, která jsme slyšeli. Dejte písmenko od písmenku, od písmenka projděte si to a složte jedno zvířátko. 906 70 44 44 1500 na vás bliká, usmívá se na vás. Kdo je dostane? Neříkejte, že nevíte už, že byste už nevěděli. Tam třeba ještě 10 zvířat minimálně, 15, možná 20. Mně stačí jedno, jedno jediný. Za 1500. Chcete si zlepšit ještě týden, nevydělávat stále tvrdě. Máte možnost teď, tady. Nebudu tu bohužel dlouho, už se blíží konce, vždycky všechno má svůj konec, tak i tento pořad, i tyto peníze. Tak pojďte to trhnout, pojďme to přerušit, tady to ticho. Kde vás mám? Kde vás mám? Jaké zvířátko jste viděli třeba teď v zoo? Co jste potkali někde na ulici? Jaké zvířátko vás třeba nebo hmyz obtěžuje? Co to bude? Mazlíčci? Nějaký roztomilý zvíře? Nebo naopak něco, čeho se bojíte? Jakékoliv zvíře může být. Tady se mnou nemůže být to zvíře, ale můžu ho od vás slyšet. 1500. Čekám na dalšího volajícího, 6. výherce. V takovéto rychlosti dneska je to fofr. Já bych chtěla takový kolotoč. Jeden telefon za telefonem. No, 906 70 44 44. Kde vás mám? Soustřeďte se, hádejte, přemýšlejte. Ani nemusíte moc přemýšlet, to uhodnete úplně hravě. Hledejte na té tabuli jedno zvíře. Máme psa, srnu, prase, berana, kraba. Co dalšího? No, neslyším, čekám. Potřebuju 6. výherce. A to 1500. Kdo to bude? Kdo to bude? Čekám. Nevíte žádný zvíře. Nevěřím tomu. Pojďte to prolomit. Prolomte ty ledy a řekněte další 6. zvířátko. Potřebuju to slyšet. No. Tak co se děje? Krásný dobrý ráno. Kdo volá? Tady Neterdová u telefonu. Dobrý den, poprosím vaši správnou odpověď. Bizon. Bizon. Tak máme tu bizona. Bizon správně, správně, je to tam. Takže píšeme. Bizon. Je tam. A teď, v tuto chvíli. OK, OK. Tady mám... Přepisuji. Takže, máme bizona. Je tady. Tak, a teď v tuto chvíli pokračujeme dále. Pokračujeme. 1500 korun. Další vítěz. Co najdete za zvířátko? Písmena tam máte? Skládejte. P, O, E, A, B, měkké I, K, L třeba. Jaké písmeno použijete? Potřebuju dalšího volajícího. 1500 korun tady v tuto chvíli. Kdo to chce? Kdo chce vyhrát? No? No, tak co? Víte? Znáte? Přemýšlíte stále. Víte co? V tuto chvíli, abych vás ještě navnadila, 1700 korun. Mám je tu 1700. Tak, nádherná částka. My tady máme psa, srnu, prase, berana, kraba, bizona spolu ve studiu. Tak
Co dalšího? Jaké další zvíře vás napadlo? Třeba nějaké netypické, které tak často nikde nemůžeme vidět. Nějaké obří zvíře. To už je bizon. Tak co bude dalšího? 1700 korun je tady v tuto chvíli. Přemýšlejte, zvířátka. Jaké známe zvířátka? Vím, je to už trošku těžší, ale dá se to zvládnout stále. Stále je to zvládnutelné. No. Skládejte z těch písmenek, které vidíte tady, soustřeďte se na ně. Potřebuju 7. výherce. Dneska to tady letí, je to fofr, tak co to bude dalšího? Co jste viděli za zvíře? Chcete vůbec 1700 korun, potřebujete je? Je to na vás. Na každém z vás, jestli potřebuje si dneska vyhrát, vysoutěžit 1700, nebo má třeba peněz dost, kdo ví. Je to opravdu vaše volba, vaše šance, ale nebude tu věčně. Jsme tady už chviličku, jak vidíte, už mám dost vítězů, takže bude to těžší a těžší. Nenechte se předběhnout, nenechte výhru jiným. Buďte trošku soutěživí. Potřebuju další zvíře. Nemám žádnou obálku, žádný jedno zvířátko, na které čekám. Můžete mi říct jakékoliv, které tady ještě nezaznělo. Tak co to bude? 970 44 44, to je to správné číslo. Tam uslyšíte otázku, pod náma běží otázky, které vás můžou zaskočit. Takže vás nezaskočí. Takže bez problému odpovíte, budete nejrychlejší a voláme vám zpátky. Kdo bude další? Pojďte do toho. Čekám na dalšího. Čekám na 7. vítěze. 6 už jich mám. Takže pes, srna, prase, beran, krab, bizon. Potřebuji další. Nějaké další víte? Znáte? Tak jaké? 1700. Pospěšte si, já tady nebudu dlouho. Opravdu je to vaše šance, vaše chvíle teďko. Krásné úterní ráno, všem přeju, doufám, že máte dobrou náladu, ale není tolik času. Potřebuju zjistit další nové zvířátko. Tady máte tabulku, ta se na vás usmívá. Tak co jste tam našli? Přemýšlejte. Když se zamyslíte, co žije třeba v mořích, na poušti, kde na savaně, lesy, kde žijou jaká zvířátka? Nějaká z Afriky třeba. Jaké znáte zvířata z Afriky? Z České republiky. Když jste byli v zoo, v Praze, nebo v Plzni, v Liberci, všude máte nádherné zoo, tak jaká zvířátka jste tam viděli? Nedávno jsem byla v Plzeňský, tam jsem viděla spousty zvířat, která se dají použít tady z této tabulky. Většinu jsem ani neznala. Ani jsem ty zvířata neznala popravdě. No, tak kdo viděl nějaký zajímavý zvířátko, o kterém ani nevěděl, že existuje? No, i taková se dají stále objevovat. Když budete chodit do zoo, tam jich je. Tam jsou zajímavá jména zvířat. Tak, pojďte do toho. 1700 korun. Tady jsou tu pro vás. 906 70 44 44. Potřebuju dalšího výherce. Tyhle peníze, vaše jediná šance vyhrát 1700. Dneska už nikde jen tak nedostanete, opravdu ne. Skončí pořád, bude smůla. Bude smůla a tato jednoduchá soutěž bude pryč. Každej má tady u nás Music Jet na měsíc zdarma, to víte, to znáte, takže i to ke všemu tomu, k těmto penězům dostanete. Můžete stahovat nespočet hudby, určitě máte oblíbený interprety, máte nějakou kapelu, třeba zrovna českou, kterou byste si chtěli pustit. Je ta možnost, máte měsíc zadarmo. Tak co? Kdo to chce? Kdo chce tyto dvě výhry? Naraz. Má šanci, ale ne moc dlouho. Už ne moc dlouho, opravdu tady to běží. Běží to fofr.
906 70 44 44, jediné správné číslo, tam uslyšíte otázku, hudební otázku, no. Tak asi nic těžkého vás tam nepřekvapí, i přesto, kdybyste se báli, je to na liště pode mnou. Ty otázky, které můžete slyšet na ně, okamžitě ostřel v bytě, odpovězte, ať jste nejrychlejší a už vám zavolají, budete tady se mnou. Stačí mi vaše jméno a další zvíře, takže si to zopakujeme. Mám tady 1700 a slova použitá pes, srna, prase, beran, krab, bizon. Tyto zvířátka jsou tady s náma, ty už nemůžete opakovat, ty ne. Ty neopakujte, řekněte, najděte nové. Není problém, najděte tam nějaké velké zvíře z Afriky třeba. Tak co, víte? Jste připraveni soutěžit? Já jsem tady, čekám. Čekám a nikoho neslyším. Nemáte už tolik času, opravdu ne. Tento pořad je hodně krátký, protože jinak by to tady jelo celý den, by se rozdávalo, to nejde. To nejde, bohužel. Takže máte na to chviličku, abyste ještě zvítězili. Tak se proberte, doufám, že nejdete třeba ještě do práce. A nebo máte před prací, tak si to zpříjemníte. Posedáváte, doufám, u kavča, u čaje, nebo snídáte. Nemusíte se vůbec vzrušovat u toho. Stačí zvednout mobilní telefon a vytáčet 906 70 44 44. Máte poslední šanci. 1700. Jsou tu. Čekají na vás, na dalšího. Poslední šance teď. Kde je problém? Kdo bude volat? Další volající zvířátko. Přemýšlejte nad tou zoo. Třeba máte doma takovou nějakou pěknou zoo. Spousty lidí má doma udělanou menší zoo. No, tak kde vás mám? Kdo bude výherce 1700 korun? Pes, srna, prase, beran, krab, bizon. Další? Potřebuju další odpověď. Kdo to ví? Teď chci slyšet. Krásný dobrý den, kdo volá? Dobrý den, Marika. Poprosím správnou odpověď. Sop. Sop? Ano. Sop je tam. Perfektní. 1700 korun, gratuluji vám. A sop máme tady napsanýho soba. Tak. Soby tady už jsou. No. Krásná zvířata vymýšlíte. Jsem sama překvapena, co všechno jste našli. Pes, srna, prase, beran, krab, bizon, sob. No. A víte ještě nějaké? Znáte ještě nějaké? Tady je možnost. Tady jsou písmenka, z kterých se to skládá. A tady je 1700 korun. Tak pojďte do toho. Chci další odpověď. Kdo ji řekne? Víte co? Ten, kdo mi řekne správnou odpověď, si odnese 3000 korun. Teda 3000 jsou tady připraveny. Jedna jediná správná odpověď. Není jedna jediná, je jich ještě spousty. Vím, že to je trošičku těžší, protože už výherci před vámi řekli nějaká slova, ale stále tam jsou, stále mé slova, které jsem tady vymýšlela před pořadem, ještě nebyla řečena, takže jsem si 100% jistá, že se tam dá najít ještě minimálně, co jsem tady vymyslela, minimálně tak 6 dalších určitě. Ono jich je víc, ale co si pamatuju já, že jsem si tady hrála předtím, než jsme začali rozdávat tyto velké prachy, tak jsem tam ještě měla zajímavá zvířátka. Tak co to bude? Čekám na dalšího a teď opravdu velkého vítěze, protože si odnese 3000. Ty bláho, krásný peníze. Můžete někam ještě vyrazit. Soustřeďte se, máte tu pes, srna, prase, beran, krab, bizon, sob. Co bude dalšího? Další odpověď. 3000 korun tady čekají na vás.
906 70 44 44. Potřebuju slyšet telefon. Potřebuju, abyste hráli. Kdo nehraje, nevyhraje. Teď je opravdu ale velká šance. Klidně může volat někdo, kdo už volal. Není problém, vidím, že vám to jde, vidím, že vy víte, takže klidně, klidně pojďte do toho znova. Je to tu. 3000. Každý z vás, kdo se sem dovolá, k tomu všemu má Music Jet na měsíc zdarma, takže další výhra. Nejen, že budete mít peníze, ještě si můžete měsíc stahovat hudbu, videoklipy, vše, co vy právě máte rádi, můžete si vybrat. Je tam úplně všechno z hudby. Takže kdo chce tyto peníze, kdo chce Music Jet, kdo chce mít dneska příjemné úterý. To bude den, když takhle vyjdete už po této soutěži a řeknete, tyjo, mě začal den a já už mám 3000 v kapse. Ani jsem nic nemusel. No, kdo chce být vítězem? Kdo ví, jaké další zvíře se mi tady skrývá? Je jich spousta. Ještě spousta. Musíte hledat, musíte se snažit. Máte šanci teď vyhrát 3000 korun. Buďte nejrychlejší, odpovězte nejrychleji na otázku a buďte už tady se mnou, kde vás mám. Opravdu nebudeme tady dlouho, už tu dlouho nebudu, už tu stojím dost dlouho. Jakékoliv zvíře, které tady nezaznělo, to chci slyšet. Zopakujeme si to. Pes, srna, prase, beran, krab, bizon, sop. Taková krásná zvířátka už tady máme ve studiu. Čekají za dveřma. A hlavně za dveřma čekají 3000 korun. Tak co chcete? Chcete ty peníze? Váháte, hledáte, nebo nevím, kde je problém, doufám, že není. Tady jsou písmena. Věřte tomu. Věřte tomu, že musíte být nejrychlejší, protože máme posledních pár minut. Je to tak, je to tak. Čekám na vítěze 3000, protože budu se muset s vámi pak rozloučit a přijdete o to, přijdete o to. Máte poslední šanci vyhrát 3000 korun, než nám skončí tato hra. Pojďte do toho. Bohužel, jakmile skončíme, budete mít smůlu, už tady se mnou nebudete. Nikdy nebudete mít šanci říct jako poslední tady zvířátko. Tak co, víte nějaké? Koukali jste třeba na nějaký film o zvířatech? Nějaký dokument? Nějakou pohádku krásnou v pohádkách. Ano, vzpomeňte si na to, na kreslené filmy. Teď je plno krásných kreslených filmů ze zvířaty. Jaká zvířátka se tam pohybovala? Co tam, jaké hlavní role měl ten film? No, tam by se dalo taky najít nějaké zvíře. 3000 čekají, pojďte do toho, máte poslední šanci. Opravdu budeme muset skončit. Já budu muset odejít, tyto peníze bych tady musela nechat, protože vzít si je prej nemůžu. Ne, nemohu, ale chci, abyste je vyhráli vy. Takže soustřeďte se, ještě klid, buďte nejrychlejší na telefonu 906 70 44 44, tam řekněte správnou odpověď. No a jste tady a čekáme na jedno zvíře. Jestli to bude nějaké obří zvíře, nebo naopak úplně miniaturní, to mi je jedno. Jestli to je nějaký mazlíček, nebo divoká zvěř, také nechávám na vás. Nedržím žádnou obálku, kde bych měla jen jedno zvíře. To tu nemám. Takže velká šance, vy můžete říct úplně jakékoliv. To myslím, že za to stojí. Takže čekám, hodinky mi tady odbíjí, utíkají hroznou rychlostí, tak... Kdo to chce? Chce to ještě vůbec někdo? Hráli jste krásně, máme spousty vítězů, tak buďte ten hlavní. Vyhrajte 3000. Poslední šance. Hledejte. Tady je tabulka. Jedno zvíře. Jaké jste našli?
No. Třeba nějaké zvíře, které se používá i jako nadávka. To už tu máme. Máme tu prase. No, tak jaká zvířátka třeba ještě se takhle handlivě používají? No, pes, srna, prase, beran, krab, bizon, sov. Ty už tu jsou. Ty už se tady na nás usmívají. 3000 se také usmívají. Tak pojďte do toho. Protáhněte se trošku, rozprušte se, ať je vám lépe, ať to lépe myslí. Máme poslední minutky, slyšíte to? Tady to tiká, tikalo, poslední minuty. A 3000. Co to bude? Thank you.